čus, vítám z dalšího videa. Dneska tady hrám takovým jménem Selpu, bude tady prodat asi hovna, já nevím. Okay, tady, tady mě přijíždí Bugatti, hustý, jak také bych chtěl Bugatti. Bugatti Sounds, ty vole. Vypracháč. Co, jaký je? Mám takový Bugatti. Okay, já se nějaká hudba. Imagine not having a Bugatti. No nemám Bugatti, no a co? Mám prodat hovna, no, ok. Jako jsem si jistý, že úplně zbohatu tím, že budu prodat hovna, ale v té dimenzi to asi jde. Poop dealer, jako fakt. Ty vole. Třeba můj bratranec je poop dealer. Jo, máme tady. Ačkej, jej. Free to poop. Ne, nedělej to. Ne. Obě, že tohle dělají moji bratranci ve volném čase. To je dobrý vědět. Kamo, ne. On reálně mi tady kadí do bedny, já to pak sbírám, pak to prodávám. Ach jo. Dobrý. On mi dal $6 za jednoho. No. Jako asi dobrý pro mě. Tady máme jaký odměny. 2x cash. Tady máme ještě něco, co to bude? 60 minut 2x cash. Ty vole, to není zlý. Dobrý, nakadil mi tady 3 hovna. Dobrý, teďka sem dáme. Když mi to prodej. Když dostanu 2x tolik peněz, tak se tady business bude celkem pěkně vylepšovat. A teď asi nebudu kupovat tohle dalšího, nevím, tohle bych mohl upgradenout. Pak tohle a pak nějakého dalšího poopera. Tak co? Kdyby to trvá nějak dlouho, tomu nemůžeš prostě prodat toho. Musí tady nějaký, no tak já se teďka nebudu brát, pak by se všechny nezapočetli. Máme tady docela dost peněz, za chvilku tohle budeme moct koupit. Já se ještě jednou upgradenu, aby taky něco dělal, protože zatím jen dost peněz. Takový problém mu dát jeden sáček s hovnem. Dělej. Dobrý. Teďka můžeme koupit tohle. Ke svému ještě 13 asi tohle. Co? 6? Hej, to nevím, jestli tam dokážu dát. No tak nemůžu, no. Ok, tak to pěkně prodej. Jako zajímavý, že to fakt někdo kupuje, protože já bych z toho v životě nekoupil, ale vypadá jako taková ulice sáčka. No nic, půjdeme se na chvilku podívat někomu dalšímu. Co má tady on? Tady má jednoho prodavače, třetího prodavače. Tady 5 a co má tady? No jako není až tak o moc popředu proti nám, ale nemá na rozdíl ode mě double cash. Jsem fakt rád, že jsem si to vytočil, protože mi to dost pomůže. Už dochází hovno, jak to tady dole vypadá. Ježiši. Já se cítím divně, když to říkám, ale jo, je to pravda vlastně. Dobrý, dám sem ty 4 hovna, jak mají tohle prodá. Tak dělej, pro je to takový problém prodat prostě ty hovna. Ještě, on už je na maximum. Dalšího půjdu asi kupovat, jako, koupím ho, ale když se daju kamaráda, který mi bude tady dopomat. Ne, Kubakiu, ne, ty ne. Ach jo, ale tahle hra sem dává to lidi, u kterých bych si fakt nechtěl, aby mi tady srali. Musí mi takový lidi dělat můj hovnový biznis. No nevadí, dáme si sem dalšího. Tohle teďka nevím přesně kdo úplně je, ale taky jede v dost zajímavým biznis. Má tady 7 hoven. Jo, to jsme bohatí, pěkně. Tak. Prodávání nebude nějakou problém, teďka je hlavní problém ta storage. Ale je to dost drahý. A to teďka musíme vydělat, pak upgrade tohle a pak bych koupil další moje sráče. Hej, ty tady budeš spát, jo? Kámo, nespí, jako se... Je mi líto, že tady musíš dělat, makat prostě
To se tebe nehodí, ale... Kamaráde, já si tě platím, takže se to jaký najímavě ze svojí práce. A ty jsi na maximum, tak trochu makej. Bugatti je za 1 milion, hej, oplatí se mi to vůbec, co tady máme? Fakt jakože $3, hej, to se mi ani nevyplatí. Tak, hovínka mi pěkně dejte a makejte. A fakt si tím divně, když tohle říkám. A co, jak jde prodávání? Co? Dělejte jste pomalý, no dobrý. Tak, co tady máme v shopu? Už tady stojí Robuxy. A já Robuxy nemám. Wow. Kilo větší storage, 10, to už nějakou dobu bude stačit. Kdybych upgradenul ty prodače, protože jsou pomalý a pak další tyhle nakoupíme. Tak co, hoši, máte tady toho dost? Ještě jedno hovno, no, tak tady jsou 2, no nevadí. Fuj. No, já bych tuhle práci fakt nechtěl, ale jestli jsem za takovou chvilku vydělal tolik doláčů, tak kdybych fakt neměl jinou možnost, tak to asi dělám. Lepší než být na ulici. Asi jsem na ulici. Smutné. Tak, vylepším tě, no bych tě rád dal na maximum. Ještě nejseš na maximum? Kdy budeš na maximum? Ještě asi 1 level. Máme tady 2 celery na maximum. Stojíš prozatím dobrou, teďka jdeme vylepšovat naše kadící kámoše. Ach jo. Hej, ale ty nespí. To na těchto hrách nesnáším, to jsou prostě nejhorší věci v těch hrách. Když tam spí. Fuj, já tady koupím nějakýho hovnovýho manažera, nebo co. Čekej, jednou mu to ještě projít a to se můžu položit. Už, dobrý. Dobrý. Prachy nějaký máme, koupíme, kdo tady bude po mně makat? Ne. Moje vlastní sestra teďka pro mě tady se, já tohle hru snáším. No jako je fajn, ale tohle se mi moc nelíbí, že tohle dělá moje ségra úplně. Tu bych já to úplně neřekl. Nic, hovno sem chvilku dát nebudu. Chvilku se počkáme. Jako být dealer tady a prodat ty hovna jako není až tak hrozný. Ale tyhle, co tady produkujou, to je... fuj, mě se z toho dělá špatně. O, jaký další dáreček máme. A co tady ještě? $8, fakt děkuju. K čemu mi to bude? K čemu mi bude? Kolik to bylo, já už ani nevím, no. Ještě bych to jednou upgradenul, pak ještě nějakého toho pupáče a pak další tyhle. Všude říká pupáč, nevím. Hej, došlo nám hovna, dělej. Chceš jsem dali 20, ale já nemůžu mít 20, to je. Jo. Dobrý no. Prodeje jsou tady zatím docela v pohodě, jo, pěkný právě zabali to do taštičky a se vrátí znova. Co vlastně děláš s těma hovnama, k čemu to chceš? Určitě taky já si to koupila. Všichni jsou tady podezřelí. K čemu jim je hovno? K čemu reálně ti to je? To vyprodukuješ 2krát denně. No já ti to brát nebudu. Tak jo, můžeme tady mít 15, to už je dobrý. A 10 si tady vezmeme. A ty jsi opovážil spát už 2krát. Už jsou si v práci. Při maka 24/7 nebudeš tady chrnět. Fuj, rovnou jdu pro další hovna. Lenoši, dejte tam ještě jedno. Tak. Dobrý. Tady to z té hry bych rád udělal sérii, že bychom to jednou mohli dohrát takových 5 dílů, nevím. Jestli vás to bude bavit, dáme to docela baví. Ne, že bych rád prodal hovna, ale rozumím, asi, jako ta hra sama o sobě. Chvilku máme další dáreček a ty budou nějaký lepší dárky, já bych rád lepší dárky. Všechny dárky zatím byly úplně na hovno. Nebudeme si kecat. Dobrý, vezmeme si tady nějaký další hovínka. A Kubikula spí. Dopadá to tady chvíli při práci, ty. Máš oči, jako kdyby si měl chuť pracovat 20 hodin, ale jako v kuse bez pauzy, ale ty vole, už se za pár minut. Come on, nespí prostě, nespí.
Tohle sem dáme. Vám to jde. Nic, skoupíme sem dalšího sráče. To asi kupovat, nevím, oplatí se mi tohle kupovat, možná bych pro asi dalšího půl dealera. Tak, ne, koupil. Asi jsem řekl prodat, a už nevím. Však byl náročný, už si nepamatuju. Krátkež jenom minutu, to se mi nehodí, já mám ještě na 53 minut, dvakrát cash. Já mám hodně cache. Jo, ty penízky se sypou. Šipub dealer, to taky dám. Hej, ty se už dvakrát se klonuješ, nebo co vím, tak mám jednu sestru, ne dvě. Já prostě chci maximální pub dealer, nebo co to je, jo. Pub dealer, ježiši. Další upgrade, ještě 2. No jdu pro další hovna, dejte. Hej, vy se dáte tolik hovin, ale který nepotřebuju. Tak, dáme to sem. Další upgrade a ještě jeden. Korona, až když se docela rozrůstá, ukáž, tebe už brzo předeženu. Co má zatím on? Tady má 3 díly, stejně jako já. Tohle nemá vůbec upgradely. Co má tady? Já jsem lepší než ten, to je, kdo to je? Jak se jmenuje? Ten... nevím, až na to. Zkrátka už jsem to docela dobrý, můj biznes se rozkvétá krásně. A ty pěkně prodávej, nebo tě pošlu do... Nevím, kam tě ho pošlu. Ošel jsem si pěkně zaplavat, jestli nebude makat. Kron dealer máme maximální. Abych koupil Poop Enchanter. Ale my si pak ještě co stíneme v tomhle dílu, to nechci dělat na moc dlouho. Aby to někdo ještě vydržel sledovat. Tady 9 hoven, ještě víc než dost. Hej, on mi tam někdo spí. Hej, čtej tvoje paka, ty už tady po třetí chníš. Komu, zamysli se nad sebou, jo? Ty taky makej. A ty stávej. Segra, ty jsi tady viděla 2 spárky, jestli tady lehneš, jo? To ti je daruju. Aby jdeme po další hovna. Nelíbí se mi, jak se tady dovolej spát. To se mi vůbec nelíbí. A další tam spí. Ty vole, já ti dám takový budíček. Kde seš? Já, nespíte mi tady. Enchanter mi dá více zisku. Než se bude hodit více zisku. A co tady teďka? A už nevím, co tady mám dál koupit. Jakože... Jo, business dobrý, já bych to asi ukončil. Takže hej, máme tady 4 prodav... No vlastně mám 3, to není moc jako docela to dá na začátek. Tady 15 stojíč, mám tady 4 kadiče a máme tady i náš vylepšovač příjmů. Jo, to asi bylo pro to video všecko, jestli vám to líbilo, tak určitě like a odběr. Takže u dalšího videa, u dalšího dílu, který se už co ještě dál uvidíte, no nic, čau.